Mimika na začátku. Se nepočítal, že čas bude porazit. Tak vyprávě do píči. A mají šťastí, že ta jehala prvá. A to je kvíně hosudu, je má to včera ten to díval, ten první půlčas. A já se do ní chobuli. Hned ten Horváč, na nic nečekal, hned to posílal dopredu. Hned svojku od půlky a už se jim to tam letalo.
to vy, jak bude otázka druhá? Druhý zápas, ideme do ulice? A co keď to tam je písané, ja sa to nepovedal. Je jak dobrý, to je jaký si kúmiš. A tam je, to je Arabon. Chalani, hrajme. Co tam stojíme? Žádný ne. No. Nikdo tam po ní nejde. Ale
Tento chalan tu odmítá jako...